Dobrý den, přátelé. Jmenuji se Jan Kratochvíl a jsem realitním makléřem ve společnosti Remax G8 Reality. Mám velkou radost, že vás mohu přivítat ve Velkých Popovicích na této úžasné nemovitosti. Je to velkorysý rodinný dům s vlastním interiérovým bazénem, venkovním jezírkem a krásnou zahradou. Benefitem je i prostorná garáž, ve které můžete umístit i takovéto vozidla. Tak se přejděte podívat, rád vám tady vše ukážu, ale mějte prosím na paměti, že vozový park není součástí nabídky. Naschledanou, těším se.